Číst z listu Galackým z první kapitoly od 3. verše text, kde se píše následující. Milost vám a pokoj od Boha, našeho Otce a od Pána Ježíše Krista, který dal sám sebe za naše hříchy, aby nás vysvobodil z nynějšího zlého věku a podle vůle našeho Boha a Otce jemuž buď sláva na věky věku. Amen. Můžeme povstát a prosit Boží nádu. Nebeský Otče, moc děkuju za to, že tu můžeme být shromáždění ve jménu Pána Ježíše Krista. Že nás ty sám činíš tou svou vůní. Dej nám, Pane, zažít dnes něco z té tvé vůně. Dej nám zažít tvou přítomnost, dej nám zažít něco z toho, o čem jsme četli. Že ty jsi dal sám sebe za naše hříchy, že z nás vysvobodil. Dej nám, Pane, do tohoto vstoupit a jít dál hlouběji. Moc prosím, Pane, o tuto tvou milost. Moc prosím o to, aby se z nás dotýkal svým duchem. Moc prosím, Pane, i za tvou církev, která se schází po celé země tváři. Tam, kde je pronásledována, kde není pokoj a mír, kde není lidem dobře. Prosím, Pane, aby jsme mohli společně zakoušet, že nás spojuješ svým duchem, že můžeme vstupovat do tvé blízkosti a v té blízkosti nacházet tvůj pokoj. Dej nám to, prosím, Pane, zažít. Ve jménu tvého syna, Pána Ježíše Krista. Amen. Yes, sir.
Smíme před tebou sklánět, že můžeme stát v tvé přítomnosti skrz Ducha Svatého, že jsi nás do ní pozval, že máme tu velkou výsadu. Moc prosím, Pane, dotýkej se nás tam, kde to potřebujeme. Moc prosím, Pane, otvěrej nám i teď to, o čem budeme mluvit, Pane, to slovo, které ty máš pro nás. Dej nám v něm zahlédnout tebe. Dej nám v něm zahlédnout to, jak máme žít. Dej nám okusit i při slavení večeře Páně tvou blízkost. A dej, Pane, ať ji můžeme potom přinést i tam, kam nás pošleš. Ve jménu tvého Syna, Pána Ježíše Krista. Amen. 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 Abych dnes chtěl nás zkusit naučit v podstatě půlku jednoho biblického verše. Pokud si budete pamatovat po té, co odejdete dnes z tohoto místa, tak to kázání z velké části splní svůj účel. Ten verš je, dáme pět. No to je právě tím, jak jsem to předělal, aby to fungovalo. Tak ještě jednou, ale agresivní. Není verš, ten verš jde v prezentaci. Aha. Tak, pět, pět. Tak. Takže, pojďme zpátky do prezentace a ten verš, co bych si nás chtěl naučit, to je nadpis kázání, jakého si máme ještě stál. A ten verš je následující. O nerozumní Galaťané, kdo vás očaroval, vás, kterým byl před očima vykreslen Ježíš Kristus ukřižovaný. Vás, kterým byl před očima vykreslen nebo vymalován Ježíš Kristus ukřižovaný. Já bych chtěl, abychom přemýšleli nad tím, co malujeme svým životem. Jaký je ten náš obraz? Jestli já maluji toho Krista. A když mluvíme o ukřižovaném Ježíši, tak mluvíme automaticky o kříži. Ten kříž tam patří. A ten kříž si myslím, že jde malovat v zásadě dvojím způsobem. Ten první je malovat kříž jako zdroj radosti a budoucnosti. A to je tady takováto podoba kříže. To je kříž, který nám visí doma v chodbě, možná ho někdy ani nevnímáme, ale vím o něm, že tam je. Je to kříž, který jsem si kdysi dovezl z nějaké služební cesty. A ten kříž, chybí na něm ukřižovaný Kristus, což znamená, že věřím, že Kristus byl vzkříšen. Je na něm spousta krásných motivů, možná až jednoduše dětských. A ty ukazují na budoucnost, ke které věřím, že ten krásný kříž vede. Ukazují na to krásné a dobré, o čem věřím, že je před námi. Na novou nebi, nové zemi, na vzkříšení, na naději pro budoucnost. Ale potom je ještě druhý obraz kříže, který je potřeba vidět. A
to je kříž jako místo zápasu. A já bych nás chtěl dneska pozvat tady k tomuto oltáři, což je Isenheimský oltář, který vytvořil Grinwald v 15. století, nebo na začátku 16. století. Je to, ten Isenheim je klášter, který se nachází v Kolmáru, což je hranice Francie a Německa v Alsasku. A je to klášter, který byl zasvěcený svatému Antonínovi, proto tam je vpravo, z vašeho pohledu vlevo na tom oltáři, ten Antonín, a ten kostel byl zasvěcen zároveň Šebestiánovi, proto je tam na druhé straně ten obraz toho Šebestiána. Ale my se budeme zabývat tím Kristem. Toho, jak je tady znázorněna ta scéna toho ukřižování, protože nám jde o to, jakého malujeme Krista. Jak malujeme Krista ukřižovaná? Jaký je ten můj Ježíš? Že tady vidíme Ježíše, který je jednoznačně zmučený, který nevypadá dobře. Má tam nepřirozeně ohnuté prsty. A ta situace prostě není příjemná. Zároveň ho tam vidíme, že ten kříž je prohnutý jako luk. Jako kdyby ho chtěl Bůh, nebo jako kdyby se chtěl vystřelit a říct, podívejte se na tady toto. Já ti, Bože, jdu o tom podat zprávu, co se tu děje. O tom utrpení. Já jsem to neřekl, ale ti mniši v tom klášteře se věnovali hlavně nemocným. Byly tam nemoci, které byly plné, ti lidé byli plní předů. Bylo to také i morová kaple a cholerová kaple. A možná to základní, čemu chtěl ten autor, když jim ten kříž stavěl před oči a chtěl je naučit, tak je následující. Následující text z Izajáše z 53. kapitoly, který popisuje Pána Ježíše. Vyrostl před ním jako proutek, jako kořínek ze země vyprahla. Nebyl nápadný ani honosný, abychom na něj hleděli. Nebyla na něm vidět nic, proč bychom po něm toužili. Opovržený a opuštěný lidmi, muž utrpení a znalý bolestí. Jako ten, před kterým tvářci zakrývají, opovržený. Proč bychom si ho všimli? Takový je ukřižovaný Kristus. A tady na tom oltáři, možná zvlášť, a možná, když se podíváme ještě na detail toho Ježíše, tak na něm uvidíme, že tam je plný různých vředů. Tady ten oltář není tak veliký, ale kdybyste si našli fotku té kaple, tak tam prostě zjistíte, že má velikost asi od stropu zhruba až dolů, podlaze. A to tam ti lidé mají před sebou, při modlitbách, při bohoslužbě. Podívejte se, ten Ježíš trpě. Ten Ježíš se nevyhýbal utrpení, on ho znal. Ne, že by ho hledal, ale byla to součást jeho života. Jaká je naše první reakce na to, když se řekne smrt, utrpení, bolest? Není to útěk? Není to něco, čemu se chceme vyhnout? Něco, o čem radši nebudeme mluvit, pokud nemusíme a přímo se nás to netýká? Z něho máme kolem sebe dost, stačí se podívat na Ukrajinu, a o Turecku a Syrii radši nemluvíme. Ten Ježíšův přístup je jiný. Andrej Nolan tomu říká následující. Ježíšův přístup byl docela jiný. Setkal se s utrpením a se smrtí s očima široce otevřenýma. Jeho život byl vědomou přípravou na ně. Ježíš v evangeliích od určité chvíle neustále říká, podívejte se, já budu trpět. Počítejte s tím. Budu trpět. A není to ale cesta konečná, je to cesta k vítězství. Budu trpět, budu ukřižován, zemřu. Počítejte s tím. A jsem zmrtvý. Toto tvaruje
naši zbožnost. Jak my se vyrovnáváme s utrpením. Jestli ho bereme a přijímáme skrze Krista, který to utrpení zná, který mu rozumí, který je proto schopný ho nést s námi. Zároveň Greenwald se to na tom oltáři snaží vyjádřit těmi jednotlivými obrazy a my tam máme v podstatě dva základní obrazy. Máme tam na té levé straně Máří Magdalénu, to je ta flečící, máme tam Jana s Marií, kde jsou vidět zbožní lidé, kteří zápasí. A jestli jsem předtím upozorňoval na to, jak tam ten Ježíš na tom kříži má divně ty prsty, tak když se podíváte pořádně, tak je vidět, že prostě oni mají ty prsty jakoby jemu připodobněné. Pojď, člověče, co tvaruje tvou zbožnost? Jsi v ní připodobňován tomu, koho vyznáváš za svého pána? A na druhé straně toho kříže je další dvě postavy. Je tam Jan Křtitel a je tam Beránek. Beránek je symbol starého a nového zákona. Je to obětní zvíře. Ve starém zákoně o Velikonocích Židé obětují beránka, aby je vynechal ten anděl soudce. A možná první věc, kterou se o Beránkovi dočteme v Novém zákoně, je v Janovi v první kapitole výrok druhého dne Jan uviděl Ježíše, jak přichází k němu a řekl, hle, Beránek Boží, který snímá hříchy světa. On je ten první. Tady toho Beránka máme nakresleného s křížem, s kalichem, a při dobrém pohledu je tam vidět, že z něj teče krev do toho kalicha. Je to ten obětovaný Beránek. Patří to k tomu kříži. Patří to k tomu, jak má mít nakresleného, ukřižovaného Krista. Jak mi má být vykreslen, jako ten, který se obětuje kvůli mně. Abych já nemusel čelit hněvu. Abych já byl smířen s Otcem. A zároveň tu stojí ten Jan, který je zvěstovatel. Když čteme Janovo evangelium, tak se tam ten Jan několikrát objeví jako svědek Pána Ježíše, který o něm mluví a ukazuje na to, jak to má v mém životě být. Proto je to taky s tím prstem. Ten prst je taky neobvykle velký. Možná proto, aby ukazoval, že ten Jan se připodobňuje Kristu. A kdybychom se podívali, co má napsáno v té knize, kterou tam drží v té ruce, tak zjistíme, že je tam napsáno, on musí růst a já se menšit. Což je zase citát Janova evangelia ze 3. kapitoly. Na jakého Krista ukazuju já? Jaký je můj Ježíš? Jak mi může ten trpící Ježíš pomoct v mém utrpení? Jakého mám nakresleného křižovaného Krista? Ale možná důležité vědět, že ten oltář běžně je takhle zavřený. Ale při výjimečných svátcích se otvírá a tam je najednou vidět něco dalšího. Je to obraz, to, ten úplně vpravo z našeho pohledu je zvěstování paní Marii. Dál tu je Panna Marie s Ježíšem, obraz vtělení. Pak je tu vzkříšení, to, co je úplně hlava. Jako kdyby to chtělo ukázat, že při pohledu na ukřižovaného Krista potřebuju mít v sobě i tady ten celý příběh. Od chvíle, kdy se stává člověkem, kdy je řečeno to ano, já Bože tě chci poslechnout a ponesu to. Přes celý ten příběh, kdy je tady na této zemi, koná zázraky, slouží, potkává se s lidmi,
kříž, až po to zkříšení. Že to bez toho nejde. Že já to potřebuju znát. Potřebuju znát, že on byl zkříšen, abych věděl, co bude se mnou. Když někdy si učili zvěstovat evangelium a kreslili jsme takový ten obrázek, kde to končilo tím, že jsem kreslil na žlutém kopečku černý kříž a zvěstoval při tom, že Pán Ježíš za nás zemřel, tak nám vždy strašně zdůrazňovali, že potřeba za to dokreslit šipku a mluvit o zkříšení. Že bez toho vzkříšení to nejde. Že potřebujeme mít tento Krista ukřižovaného jak na tom kříži, abychom viděli Velký pátek, tak i ten kříž bez něj, abychom viděli neděli vzkříšení. Jakého ukřižovaného mám v sobě vykresleného? Zároveň to ukazuje to otvírání toho oltáře a zavírání, co nosím v sobě. Jaký je ten příběh, který já mám? Že toto je příběh, který dává naději. Dává naději, že tím utrpením to nekončí, že je tu vítěz nad utrpením, který nás provede dál. Cítím se příběhem, který mi dopřává tento svět se vší zmateností, kdy po krátkém nádherném nadechnutí, kdy vidíme, že máme dojem, že dobro zvítězilo, najednou vnímáme, jaká nebezpečí to dobro, které je nám tu představováno, může mít. A ta nebezpečí nemusí být nadána. Nebo tu vidíme někoho, kdo se osvědčil, kdo stojí mimo tento svět. Na čem má postaveno svou naději? Naděje pro obstání je mít celý ten Ježíšův příběh v sobě. Máme tu před sebou oltář jako obraz člověka. Šlo být ještě dál, ten oltář má ještě třetí vrstvu, ale to bych se už nechtěl pouštět. Ta otázka je, co mám v sobě vymalováno já. Jestli mě určuje tady ta skepse, která je okolo nás, nebo jestli mě určuje živý Bůh, který stojí nad tímto světem. Pavel, když toto píše těm Galackým, tak předtím dochází k určitému bodu, který je velice důležitý. Jim tam říká, ve 2. kapitole, v 19. a 20. verši následující. Já však, odsouzen zákonem, jsem mrtev pro zákon. Abych živ byl pro Boha, jsem ukřižován spolu s Kristem, nežiji už já, ale žije ve mně Kristus a život, který nyní žije, žije ve víře v Syna Božího, který si mne zamiloval a vydal sebe samého za mne. Toto to dělá s Pavlem. Působí to v něm horlivost. To, že vidí toho Krista jako ukřižovaného a zmrtvých stalého. Horlivost pro evangelium, která ho možná v posledku stráví. Je to pro něj tu naději. Je tu někdo, kdo zná utrpení a nese je se mnou. Někdo, kdo tím vším prošel a došel toho vítězství a mě do toho vítězství zve. Pojď, následuj mě, žij svůj život tak, jako jsem ho žil já. Připodobněj se mi. Byť budu vidět před sebou toho Krista plného boláku, byť budu vidět tu svou situaci, která nemusí být růžová, příjemná, stále tam zatím někde je to vzkříšení. Toto je obraz Ježíše, jak ho maluje apoštol Pavel. Tak to je popsaný a vymalovaný křižovaný Ježíš Kristus. Jakého
Ježíše Krista si miluješ ty. S tím ukřižovaným, vzkříšeným se dá projít vším. Amen. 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 Jak jen se přiblížit, jak prosit Bože můj, já patřím v ten dáv, jenž volal ukřižuj, i moje vina to, i mně patří tvůj hněv, že hůdy protěl hřeb, a z rány vyšla krev. Jak ústa otevřít, když příliš dobře vím, že svinou krvete propadám soudům tvým. Za hříchem jde vždy smrt a jenom nevím. Si může chtít, by nemstil za syna. A přece pro toho, jenž přišel dát svou krev, by lidi odčinil a stišil otcův hněv. V důvěře v milost tvou radost zvedám hlas ku poctě Beránka, jenž s tebou smířil nás. Thank you.
Obdaň nás, Pane, moudrostí. Toužíme Tvoje slovo znát. Chceme chválit Tvoje dosti. Myslíme před výtunem stát. Naplň nás, Pane, kompilace textu s Galatským z 6. kapitoly. Bratři a sestry, upadne-li někdo z vás do hříchu, vy duchovní mu pomozte v nápravě. Dělejte to ovšem ve vlídném duchu a každý si dávej pozor, abys sám nepodlehl pokušení. Neste břemena jedni druhých, tak naplníte Kristův zákon. Kdo si myslí, že je něco a přitom nic není, ten si něco nalhává. Každý ať posoudí své vlastní jednání, ať se pak chlubí jen sám sobě a nesrovnává se s druhými. Každý musí nést svůj vlastní náklad. Nepřestávejme tedy konat dobro, neboť v patřičný čas budeme sklízet bez ustání. Dokud je čas, prokazujme dobro všem, zvláště členům rodiny víry. Já se však nechci chlubit vůbec ničím, kromě kříže našeho Pána Ježíše Krista. Skrze nějž je mi svět ukřižován a já světu. To, na čem záleží, totiž není obřízka ani neobřízka, ale nové stvoření. Na všechny, kdo se budou řídit tímto pravidlem, ať přijde pokoj a milosrdenství jako na Boží Izrael. Milost našeho Pána Ježíše Krista s vaším duchem, bratři. Amen. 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 Přeji pokojnou neděli a krásný týden.